Takže dobrý den. To bylo na Tak dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Už to máme i s nahrávkou, to je pěkné. Tak já dám zase sdílet rovnou obrazovku, protože budeme mluvit. Myslím, že se vrátíme k jednomu výtvarníkovi, o kterém jsme se minule zmiňovali který je takový zajímavý k tomu našemu tématu těch různých aspektů, aspektů tělesnosti ve vizuální kultuře a umění. To je ten Adolf von Menzel z 19. století Menzel. Ale než se k němu dostaneme, tak možná je to teda, už se blíží pomaličku konec semestru, což sice nic jako pro nás tak zásadního neznamená, protože čas na ty naše nějaké atestace, na takové úvahy, že jo, je, jak jsem říkal, v principu až do konce zkouškového období, nebo tak týden před koncem zkouškového období, což je, myslím, cirka před tou půlkou v září. Že ano, tak nějak. Takže relativně je na to času dost. Nicméně bych rád připomněl, že bych byl, že by jsem byl rád, kdybyste mi napsali takovou, řekněme, dvě až tři stránky esej, velice subjektivní úvahu. Může to mít povahu i třeba, řekněme, nějakou popularizační, fetonovitou, no, takovou subjektivní úvahu, která se bude týkat nějakého dílčího aspektu toho, Tématu tělesnosti v obrazové kultuře nebo ve vizuální kultuře, v obrazové reprezentaci, v obrazových médiích. A vlastně myslím si, že nejjednodušší cesta je vybrat si nebo postupovat nějakým takovým komparačním způsobem, takovým srovnávacím způsobem, že si vezmete to tématko třeba vlasy, vlasy, jako v reklamech třeba na šampony a třeba v secesi třeba u muchy. Jo, to jenom zjednodušu. Ale zkusíte jakoby komparovat něco z té eh, vizuální kultury, ať už to bude nějaká populární, masová, eh, reklamní, politická, didaktická, vědecká, něco jakoby z toho mimo uměleckého zobrazování, což může být reklama, eh, digitální hra, film, komiks, eh, politická kampaň, hmm dopravní značka, orientační systémy, vědecký zobrazování, ně, ně, nějaký typ jakoby mimo uměleckého zobrazování a potom nějaký typ toho uměleckého obrazu. A vezměte si nějaký dílčí témátko, který jako v těchto dvou oblastech srovnáte, ať už z hlediska současnosti nebo i z hlediska třeba nějakých historických paralel, ne, takových který se samozřejmě třeba i v té komerční kultuře se to nějak vyskytuje, nějaký historický paralely, ale ne vždy úplně záměrně a vědomně, ale kvůli tomu, že už je to nějaký stereotyp, který nás třeba může doprovázet klidně ze starověku svým způsobem určitý typ stereotypu. To dneska mluvím hezky, teda typ stereotypu. No, aspoň se to bude za chvíli asi i rýmovat. Určitý typ stereotypu, nás doprovází. Nicméně se jako za, za, tu dobu zjednodušil poměrně a místo toho, aby se využíval určitý motiv, tak se spíš až jako by zneužívá ten motiv, že jo? Třeba v nějaký té populární nebo masové kultuře, jak jsme to už párkrát naznačovali. No a můžete si vybrat nějaký velice dílčí, dílčí témátko k této úvaze a nemusíte postupovat nutně tímhle, Srovnávacím způsobem toho starého a nového, nebo uměleckého a mimouměleckého zobrazování. Ale myslím si, že to tu úvahu zjednodušuje, že jí to dává nějakou takovou jasnější strukturu. Tak, a jak říkám, tak cirka do tě, těch tří stránek, jakousi tu esej toho úvahovitého charakteru spíše. Ne, že bych jako nechtěla, abyste po případě využívali i, i dostupnou literaturu, což třeba k těm k tém tématům tělesnosti bych vám rád doporučil. I to, co vydává, myslím, v posledních pár letech na pokračování, snad Akademia nebo e, Karolinum. Teď se musíme na to podívat, až se nám spustí internet. Tak, co nám to nabízí? Ano, něco krásného, takže to samozřejmě dáme zase. Co to chce? Děkujeme stokrát. Tak si trhněte nohou s děkováním. A děkuju, teď se neděkuje. Děkuji. Tak, to je pryč. A tady tělo třeba dva. Tady. tady. Tělo dva nula, ku příkladu kniha. Ono těch knih s tímhletím tématem různých aspektů tělesnosti, ať už myslím, že ze sociologického, antropologického dalšího hlediska vychází tahle ta řada v nakladatelství, to se hned tady podíváme, v kterém nakladatelství, to by nám to mohlo sdělit. Tak, uh, Kde to je? Nakladatel Pavel Mervard? No asi jo, ale vyšla už taková řádka těch knih, asi většinou dělá editora ten Martin Soukup, zřejmě a to tady radši ještě dám. Takže Soukup. No vše. No takže jo, jo, jo. Takže tyhle ty věci, který, který edituje ten Martin Soukup, a je to řádka už asi tří těch, těch knížek, které se vždycky zabývají nějakýma dílčíma aspektama tělesnosti. Ne teda zrovna specificky ve vizuální kultuře, ale dá se to k tomu samozřejmě použít, že jo? pro nějaký kontext. A je tam velmi zase bohatý odkazy na další literaturu. Tak to jste si když tak poznamenali pro inspiraci. Ano. Ano. Nicméně, to máme tady poznamenané i v té přednášce. Takže Martin Soukup, tahle, ten, tenhle ten cyklus eh, jím editovaných teda monografií o těch různých aspektů tělesnosti, především zřejmě z toho sociologického hlediska a tak dále. Těch, eh, těch knih, které se tím tématem tělesnosti zabývají, je už v podstatě, bych tak řekl, nepřeberná řada, no ale což je taky problém. Problém je vždycky, když je těch informací nebo informací, no, nějakých těch inspiračních a podnětných zdrojů málo, anebo když je jich moc. Takže v případě těch téma tělesnosti myslím, jich už v podstatě moc, což může být problém, ale zase třeba před 20 lety jich bylo velice málo. To byl taky problém. Takže jsme se netrefili do toho mezi, no ale co se dá dělat? Tak, máte k tomu jako co byste mohli tvořit k atestaci? Máte k tomu nějaký dotaz? Je potřeba k tomu něco ještě zmiňovat? Víme přibližně vymezení Nicméně to bude váš nápad, že jo, nebo můžete samozřejmě vycházet z inspirace nějakou přednáškou, ale ne, ne, nebudu vám jako zadávat a napište to o tom, a napište to o tom. To, že jo, to bude takový váš nápad, inspirovaný i těmi našimi setkáními případně a případně tou literaturou. Rozsah je tak nějak volně do těch tří stran to taky není úplně přesné, ale myslím, že to není třeba upřesně. A termín odevzdání je tak, že bych byl rád, kdybych to měl týden před koncem toho zkouškového, to by bylo ideální. Ano. Teda ne, že to musíte nutně odevzdávat až ten týden před koncem zkouškového, to kdykoliv v té době samozřejmě. A kdybyste potřebovali urychlit zadávání atestace, tak to mi nějak taky zdůrazněte v nějakém mailu, Tady bych nereagoval, což se mi stává, protože těch mailů bývá poměrně hodně. Tak ještě mi napište, když tak, SMS-ku. To číslo moje je, myslím, i na stránkách fakulty, nebo vám ho ještě znovu zopakuji. I tady to je 608, 702, 914. Tak když bude něco akutního, tak mi napište sms -ku. Na to vždycky reaguji. Ale vzhledem k tomu k povaze aparátu, tak ty, ty maily a tak nesleduji stále, protože tady tím mobilem, který v podstatě slouží i jako třeba malé příruční kladívko, tak to nejde. Tam vlastně jako než mi naběhne internet, tak to trvá většinou tak 14 dní. No, tak. Takže SMSky jsou takový spolehlivější. Tak. Tak to bylo k tomuhle, takže k tomu jen, asi se teďko nic z těch organizačních věcí říkat nemusí. Ano? Ano. obrázky. Jo, obrázky, ano, to budu velice rád, to budu velice rád, to, o čem budete psát, tak by bylo dobré, kdybyste v nějakým menším rozlišení, aby to prolezlo mailem, tak abyste mi k tomu přiložili. Kdyby to mailem neprolezlo, tak to dejte přes nějakou úschovnu nebo něco takového. No, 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 ale to, to, budu jako velmi rád, abych věděl. Můžete jich tam dát hodně nebo míně, jak budete chtít, ale Abych, abych, měl tu, tu představu takovou ucelenější a lepší bude je dát teda v té zmenšené zmen, podobě, aby to prolezlo tím mailem, ale když tak to můžete poslat přes nějaký ty úschovny a spol. Tak co nás ještě třeba napadá k tomu, takovým to jakoby od, o, organizačním věcem. Tak. Když by někoho něco jindy napadalo akutně, tak sms -kou. A když to nebude tak akutní, tak klidně mailem, ale to občas trvá toto, to, než se tou korespondencí, že tu obálku, než roste. A tak. Tak, tak zpátky teda k Adolfu von Menzlovi, Menzel, to Menzel, ten jako je mi nejsympatičtější tímhle svým obrázkem, který nebyl teda určen pro širokou veřejnost, byl to teda malíř devat, z 19. století, já teď nevím přesně ty data, to se tady... Jo, 19, totiž 1815 až 1905, takže prožil v podstatě celý to 19. století. Narodil se v době na konci napoleonských válek a zemřel už v tom 20. století, takže prožil to, čemu se někdy říká třeba dlouhé 19. století, který se někdy definuje, že začalo jakoby tou francouzskou revolucí už, těma změnama společenskýma, politickýma kolem toho roku 1789 a dál a vlastně skončil až tím až tím jako prvními výstřely první světové války v roce 1914. Takže tohle všechno se občas zradí pomyslně k něčemu, co označujeme za 19. století, za dobu velkých proměn, alespoň v tom západním, ale asi nejenom západním ob, teritoriu nebo oblasti nebo tak. A ten Adolf Menzel byl dlouhověký na, na svou dobu poměrně hodně, že dožil se 90 let, což v té době nebylo zase tak běžný. A byl takovým jako způsobem světkem toho průběhu 19. století. Takže on začínal tu, to svý malování takovýma běžnýma, v podstatě konvenčníma e, záležitostma, který, taky protože se musel nějak živit, že jo, to znamená, že maloval třeba ty scény, byl to teda Němec původně, nevím, jestli byl z Pruska, nebo, no, původně byl z jedné té německé zemičky, ale v, v rámci jeho života taky došlo i k tomu sjednocení zase, takže i, i v tom, té oblasti, kde on se pohyboval jako v tom domácím prostředí, tak se to velice změnilo, takže jednak jako z té německé historie, takový ty oslavný téměř jako velký bitvy, velký vítězství, velký legendy nějakých vládců, tohle teda nevím zrovna co je, to je jedno, Tady máme, dělal třeba takový cyklus o Bedřichu druhým velikým, který byl velmi oblíbený v tom 19. století, jakože to byl ten velký pruský král, velký válečník, ale zároveň ten vladař filozof, tady v tom sáncu si v postupy u Berlína chvíli žil u něj vlastně na návštěvě Voltaire, ten je tady a on si vždycky s tím Voltérem povídal, dokud to Voltéra nepřestalo bavit, že si říkal, no on ten Fritz přece jenom <laughs> jako je svýž váleční, hrál na tu flétnu, hodně ho obdivoval třeba císař Josef II., tedy ten náš císař Josef II. byl velkým jeho obdivovatelem. Tak o něm třeba ten Mencel maloval ty, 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 ty obrazoví cykly, které se, byly to nějaké zakázky, dobře se to prodávalo a tak podobně, takže to musel se něčím takovým živit. Ale mně připadá zajímavější právě těmi svý, svými privátní, tou jsou privátní tvorbou, která nebyla učená ani na prodej a víceméně třeba ani na vystavování. E, vědělo o tom samozřejmě nějaký jeho známí a přátelé o té privátní tvorbě, ale, ale nebylo to nebylo to jako běžná tvorba toho 19. století. Tak tohle je někdy, když byl Mencel nějak nemocný, byl zalezlý v posteli a říkal si, trošku se nudil pravděpodobně a udělal takový svůj jako zvláštní kvazi art autoportrét. Namaloval svoji nohu. No, což to malování fragmentů tělo nebo se, se, využívalo jako studijní materiál dřív, že když někdo chtěl jako se naučit pořádně anatomii a tak, tak taky zobrazoval třeba ruce a různý gesta a takovýhle věci, ale takhle jako v takovým přátelským gestu, ještě takhle s tím pokrčeným palečkem, že jako směrem k sobě má pokrčený paleček, namalovat tu svoji nohu, to bylo skutečně originální a patří to teda k jednomu z těch nejoriginálnějších děl toho Adolfa Mensla. No tady k tomu mám takovou drobnou esej, kterou možná teď řeknu na začátku a pak se, pak se k té tvorbě toho mensla, k těm motivům tělesnosti a spolu u něj v nějakém kontextu vrátíme obecněji. Takže ten Adolf Mensl se do umění té dobové, teda, co to kecám, do povědomí té dobové umění milovné veřejnosti zapsal nejvíce svými cykly grafik, krezeb a malech a, a maleb, v nichž přispíval ke konstruování toho jakéhosi národního mýtu v Německu v období toho postupného sjednocování nebo těch nálad směrem k sjednocování, které třeba byly poprvé výrazně v roce 1848, což tomu menslovi bylo pletuly se 33, jestli to správně počítám, pak zase jako to utichlo a pak znova potýval se s Rakouskem v roce 60, 1866 a pak po válce s Francií v roce 1870 a pak teda prv došlo k tomu sjednocení. Tak tímhle jako tohle provázelo toho Menslá, dělal takový grafický cykly a cykly malé a tak, kde přispíval k tomu konstruování tohohle toho národního německého mýtu, ale taky se v tím živil, ne, že by musel být nutně takový nadšenes pro to, ale musel ty své věci prodat, protože prostě se chtěl živit malováním. Tak v období teda toho sjednocování, a, a, ale taky byl známý svými obrazovými reflexemi moderního života, především ve sférách práce a každodennosti. K čemuž se tedy obrátil postupně, třeba je velmi známý, byl takový jeho obraz, kde je, jo, Železa, železáren, tenhle ten, že namaloval takový velký obraz dobový železáren, slévání železa a tak, což zase patřilo k takový té dobový oblibě zobrazování vlastně toho moderního technologického vývoje pokroku, jak pro toto lidstvo v 19. století bylo ještě poměrně nadšené, ne úplně vždycky, ale poměrně ano. A nebyl sám, kdo maloval tyhle ty typy věcí, to znamená jako tu tu, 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 tu práci, stroje, železo, hutě, doly, komíny kouřící byly velice oblíbený, to na každém, ne na každém, ale na spoustě obrazů z 19. století najdete i takovýhle jako typ nadšení. Někdy je to takový už kritičtější, někdy méně, ale tak tím taky, tím taky byl nějak trošku známý, anebo těma malbama těch různých třeba slavností, jako tady třeba nějaký náboženský procesí, když maloval, ale maloval ho i jako s ohledem k takové té všednosti, že tady jde to procesí náboženské, ale zároveň už se tady někdo tak trochu poflakuje a místo toho, aby to bral jako náboženské procesí, tak se spíš těší na to, že bude i nějaká oslava pravděpodobně a takovéhle věci. Zároveň je tam jako zobrazen i ta taková ta odvrácená tvář společnosti, to znamená třeba lidé jako že, žebrající a, ty, a tak dále. A to všechno se jako vešlo taky do toho, do té menslovy Reflexe, nebo třeba byl poměrně známý tady jeho obraz trhu Tržiště ve Veroně, kde se děje spousta věcí, on byl takový detailista, jo, a i když ty obrazy třeba nejsou nějak zvlášť obří, tak tady vidíme, já nevím, nějaký někdo tady loví nějakou slepici, která mu uprchla, tady jde dvojice anglických turistů, který v té době se s oblibou v té druhé polovině 19. století už jako pohybovali po Evropě a vždycky se jim k ním vztahovali takový anekdoty ke jejich specifickému typu oblékání, že měli takový svůj specifický typ turistického obleku. To znáte možná i z Jerome Klapka, Jerome, tři muži več na toulkách, kde, kde, i ten Jerome Klapka, Jerome si opa, pro desetiletí později dělá občas legraci z toho eh, příslovečného anglického turisty. Takže takovýhle věci byly známý, nebo když maloval třeba ty věci z těch salonů a spol, kde to taky nebylo jenom o tom lesku té společnosti, ale i o tom tady třeba, jak je ten nějaký důstojník že jo, a jak už dlabé prostě už se tak těšil na ty, na ten žvané, že tady má tu, tu čepici slavnostní, ani si ji neodložil někam na židli, ale je takhle jenom šoupnul mezi ty kolena a už se, už se živí, no prostě jako e, ze života, aby tam bylo ode všeho. ode všeho. No. Tak to bylo taky známý, vejmá teda těch jeho oficiózních takových reprezentativních, až jako mocensky reprezentativních obrazů, ale ty privatisima tak známý nebyly. Tak, takže byl známý tím svým přispíváním k tomu na, na národnímu mýtu v Německu, ale zároveň i tím tou jsou reflexí sféry, těch různých sfér moderního života v oblasti třeba práce, každodennosti, technologického pokroku a tak. No, tak. Občas se říká také, že Občas se srovnávám třeba s Tulus Tulu Tulus sice neprožil tak, tak, dlouhý život, ale že Tulus Lotrék taky hodně reflektoval, ne, nebyl sám, ale ten, ty, takový, i ty odvrácené stránky života, ty různé právě aspekty tělesnosti a takovýchhle věcí. A občas se říká, že tabu, která ve, svém, ve své tvorbě nepřekročil Toulouse Lotrek, tak ta překročil Mencel a naopak. Toulouse Slotrek, jak známo, se věnoval hodně tomu jako polosvětu nevěstinců uh, pod Montmartrem že jo, a, to, a těmhle těm věcem, což nebylo úplně třeba téma, menslovo, ale ten se asi věnoval takovým, že třeba potají skicoval občas, když někdo seděl na záchodě, nějaký pán třeba seděl na záchodě, ale nechal si na, na tu, na na Pavla, dveře a, a, a se tam někde se, se skicářkem, jo, a namaloval si záchod, jindy třeba namaloval, nakresl si i tu štětku na, na, na mytí záchoda a takovýhle věci, nebo poplivanou stěnu na pisoárech. Zabýval se takovými věcmi věc, má jenom jako ve studijně, jenom na kresbičkách, jo? ne, že by z toho dělal potom nějaký definitivní obrazy, taky proč, to by asi nikomu neprodal. Ale studijně se zabýval opravdu takovýma těma stránkama života, který nepatřili běžně k nějak reflektovaným a, a tématizovaným, podobně jako ten Lotrek. Takže tam, kde se ku příkladu u tulů zelotréka setkáváme s těmi nezastřenými reflexemi erotiky a polosvěta nevěstinců, barů a spol, setkáváme se u Mencla s pedantským až a detailním pozorováním těch jakýchsi odvrácených stránek lidské existence. Tady zrovna nemám asi... To se pak podíváme, až budeme probírat všechny obrázky tady ne Jo, tady mám pána na záchodě, ten je výborný. Jo, tak tady, tady trůnil prostě, nechal si odevřený dveře, no a Mencel nelenil a hned si naskycoval pána. To musel, Ale on si ho možná nevšiml, nebo mu to bylo vlastně jedno, těžko říct. No. Tak to, to pán reagoval. Tak a podobně tady zase někdo takhle spal po obědě, že jo, si dával si Tady takhle má ten nos, knír na tom kanapě, tam celý takhle namáčklej, protože kanapé je malý, že jo, nechtěl líst, nechtěl rozhrabávat peřiny a Mencel si ho hned taky načrtnul, jak tam někdo takhle zahůčel na kanapé. No to, to, to se Mencelovi dařilo, toho všecko ho zajímalo. On byl takový opravdu pozorovatel, takový vlastně naturalista, on po, s podobnýma věcmi, aby jsme se pak naš, setkali v popisech Emila Zoli v jeho naturalistických románech, který taky v úvozovkách si všímá každého chloupku. Nejenom teda myslím konkrétně jako těle, na těle, ale jako i metaforu každého jako drobnouýho detailu, proto se tomu v podstatě, nebo ne, že se kvůli tomu říká těm tomu směru naturalismus, ale ten naturalismus na rozdíl od těch jiných směrů je opravdu víc o těch detailech, než o stavení nějakých celků a nějakých souhrných příběhů od někud někam, ale je to hodně jako o tom sledu těch detailů, popisů a i těch odvrácených stránek té dobové society, nebo těch skrývaných, nebo těch neveřejných stránek té dobové společnosti. Takže Mence se takhle opozoroval, pozoroval ty, i ty odvrácené stránky lidské existence, tak zabejval se teda i tou intimitou, neunikly mu i ani různé pomůcky a atributy těchto různých soukromých činností, jako ve svých cykicářích, jak už jsem říkal, zachytil a komentoval různými přísli, přípisy takové insignie v úvozovkách jako záchodovou štětku, petlici na dveřích klozetu či poskvrněnou zeď pisuáru. Velkému zájmu malíře se těšily též další propriety, které souvisely s hygienou či ošetřováním a opatrováním tělesné schránky. Ku příkladu, ku příkladu jako jo, všímal si vyčesaných. Vlasů zachycených v hřebenu, lékařských instrumentů, zouváků na boty a dalších účastníků nelehkého boje moderního člověka s vlastním tělem a společenskými konvencemi, které se vztahovaly k jakési disciplinaci a kultivaci těla. Třeba když se zabýval těma zouvákama na boty. Dneska se zouváky na boty jaksi nepoužívají, protože boty se dělají takový, aby byly jakž takž pohodlný, aby člověk serval z té nohy, aniž by k tomu potřeboval tři další lidi. Jo, takže, ale tehdy jsou určitých i jako reprezentativních důvodů třeba nějaký důstojníci nosili ty vyleštěné holinky. Ty nebyli schopní si ani nandat sami, ani sundat sami. To museli mít i toho sluhu, který je na ně narval a potom zase je nich jako s nějakým pomocí, jako trháním a zouváků zase ty vyleštěné holinky sundaval. A to nebylo kvůli tomu, že jenom jako, že to bylo nějak praktický, aby se neodřeli na, na tom koni nebo tak, ale i kvůli té reprezentativnosti a tak, jo. Takže i tohle, že to tělo bylo hodně sešněrovávané různýma a normama. V tom 19. století vlastně spíš těch konvencí k tomu sešněrovávání těla spíš přibývalo, než ubývalo paradoxně. Oni sice takové věci jako třeba korzety, dámský i pánský, která se nosily už v 18. století, ale v tom 19. toho Tohodle, toho, tý disciplinace těla, jaké si, o níž by mluvil i Michel Foucault, Foucault ve své knize, dohlížet a trestat, že jo, to znamená jako disciplinovat a, a omezovat, nebo jak bych to řekl, v různém kontextu. Tak toho spíš přibývalo. Jediným takovým okamžikem uvolnění byla vlastně taková tak neoklasicistní nebo empírová doba právě z, z doby francouzské revoluce, kdy v rámci i takového jako návratu k těm ideálům starověké aténské republika, rep, aténského starov, starověkého republikánství, tak se navraceli i, i do módy ty věci. jo, A bylo jasné, že ve starověku se nosily třeba ty togy a tuniky a tyhle ty věci, což je mnohem volnější ty poděvu, že toga to si nějak moutáte, tunika to je takový dlouhý tričko, přes který si dáte opasek, ať už to nosili muži nebo ženy, to, to, to ty jejich oblečení starověký vypadalo dost, Podobně, a bylo volnější, a i v té módě. V období kolem roku třeba 1790 nebo 18 ve Francii, ale i jinde, v Evropě tohle najdeme. Takže třeba i z, ze ženského oděvu v té době mizí korzety a takovéhle věci objevují se opravdu vo, volnější, mnohem volnější, a vlastně tý, tý tomu, tělu, k tomu tělu vstřícnější, typy šatů. To pak zase. Mizí. Pak jako nastává ta doba těch takzvaných přeštípnutých pasů, toho, jako že vás sešněrovali na ten ples, nebo ty důstojníci taky, když měli sedět na tom koni, tak museli vypadat reprezentativně a nemohli se tam tak jako vyvalit na tom koni, jako s tím břichem, tak je sešněrovali do toho korzetu, oni se tam dvě hodiny dusili, Stejně jako ta dáma na plese se dusila, vždycky omdlívala, pak jí polejvali kvůli tomu, že prostě měla vlastně ty, ty plíce jako spůlky nefunkční. A ten důstojník na tom koni vlastně taky, že jo, tak pak, pak je zase vzpamatovávalo to služebnictvo po chvíli. No, takže ta disciplinace těla v té raně moderní době byla velmi výrazná, vyjma toho krátkého období vlastně toho neoklasicismu a empíru kolem toho roku 1800 v důsledku v podstatě těch revolučních ideí a spol, pak se zase hodně šněrovávalo a pak se to začalo měnit zase znovu velmi zásadně po první světové válce v době jako toho nástupu avantgardního myšlení v podstatě i nejenom jako ve smyslu uměleckým, ale i ve smyslu sociálním, politickým. Promítlo se to samozřejmě do módy, do způsobu bydlení, do urbanismu měst. Jo, to znamená jako ta snaha i o jakýsi zdravější typ oblečení, bydlení, urbanismu, a tyhle ty věci. Jo, takže to se mění potom až po první světové válce, ale jinak ta, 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 raná modernita toho 19. století byla velmi, velmi disciplinovaná. Někdy se tak mluví třeba o viktoriánské době v Anglii, že, jo, že, to byla doba téměř nej, nejtužší disciplinace těla vůbec, jako, kterou se to podařilo z, zažít lidstvu <laughs> v jeho dějinách. No. Tak, takže... A, takže Mencel si všímal těchto, Mencelovi zdánlivě podivné zájmy, je ovšem nutno připomenout, že nepřestoupovaly hranice privátních soukromých výtvarných studií, tak ty jeho zdánlivě podivné zájmy o tu intimitu, tělesnost a spol velmi přesně zrcadlí dobovou situaci těla. A taky situaci bariéry mezi veřejným a soukromým prostorem a situaci neslučitelnosti oficiální reprezentace s privátními preferencemi konzumentů obrazů. No, tak, takže tyto velmi, jako ty, ta, ta, ta situace těla a to velmi ostrý oddělování soukromého a veřejného prostoru v té době 19. století. U ovšem nenajdeme něco ani pornografického, ani v podstatě středoproud, ani v podstatě erotického, jako třeba u toho Tulus částečně. Tak, to je taky zajímavé. Mencel určitým způsobem reaguje na jakýsi diskurs hygieny, který se bouřlivě rozvíjí od sklonku 18. století. K tomu je potřeba říct, že hygiena se stala jedním, jako jednou z oblastí zkoumaných osvícenci. Osvícenci začali vejma jako různých encyklopedizačních snách, úvah o, já nevím, sociální a politické sféře a o, o roli přirozenosti Urso a tak dále a tak dále, tak právě se zabývali i tím jakýmsi diskurzem hygieny, který se objevovaly jak v oblasti toho zdraví a jak soukromého, tak veřejného zdraví. Jednalo se o, tu soukromou i ve, o ty úvahy teda o soukromé i veřejné hygieně, tak v oblasti módy. Hygiena byla braná jednak jako vlastně módní záležitost od období osvícenství a taky se o, o těch různých hygienických věcech, jako že třeba člověk může jednou za měsíc vlíst dokádět. S vodou nebo se polejit vodou a že to neuškodí ani mravům, ani zdraví. A tak jako jednak součástí módy, jednak součástí jednak ty úvahy o tom veřejném zdraví, to znamená, že už začaly vznikat v oblasti, kde byly manufaktury a tak, nějaký třeba nový čtvrti dělnický, který byly braný jako velmi nezdravý, protože byly hodně natěsněný na sebe, bylo tam málo prostoru, takzvaně teda vzkažený vzduch, vzkažená voda, tak se uvažovalo o tom, že se musí něco dělat i třeba v oblasti jako tý ur, tý urba, toho urbanismu, toho lepšího promýšlení těch, těch nových jako i, i industriálních oblastí, to je to veřejné zdraví. A to soukromé, že, že dokonce teda to mytí nemusí škodit. No, kdy se teda doporučovalo to mytí jednou za měsíc, že je to tak akorát pro to tělo a zároveň nepřekročíte pak jako ty hranice dobrých mravů, že nebudete furt koukat na to své nahé tělo neustále, třeba každý den, což by dobově bylo brané jako trošku problematické, ale s tou tam měsíční, jako to, jako to by bylo tak akorát to si nevymýšlím, to opravdu v té době se tím to, Ale někdo doporučoval i častěji. A než nebyla k dispozici kádě s vodou nebo něco takového, tak se lidi měli jako otírat takovými hrubými hadříky. Jo, aby jako takovou tu odlupující se kůžičku dostali ze sebe pryč. Takže tohle, tohle se velmi posunulo, vy možná z nějakých návštěv nějakých zámků a tak znáte obrazy z 18. století, kde jsou ty portréty třeba nějakých aristokratů a často tam jako vyprávejí ty, ty, ty průvodci na těch zámcích s oblibou, vyprávějí tu anekdotu, že ty aristokraté v těch bohatých, krásných šatech rokokových, mají v ruce takovou zvláštní věc, takový držátko s takovým jako zakončením a vyprávějí vám, že je to drbátko, protože všichni měli ty vši, štěnice, blechy a tyhle věci a pod těma šatama, aby to furt tam se nedostali, tak používali ty drbátka. Znáte to, že jo? Ano. No a tohle bylo brané, že jednak už to nepatří k těm modním výstřelkům v průběhu 18. století a jednak přece jenom je mm, trochu trochu to tomu zdraví může i škodit. Jo, takže ten diskurs hygieny se postupně rozvíjí a v tom 19. století stále dál vytváří, postupně se objevují ty jeho zakladatele jako pastér, koch, že jo, takový ty úvahy o tom, že je lepší, když chcete někoho operovat, tak nejdřív třeba ten, ten nožík jako vyvařit, protože jinak vlastně mu rovnou zaděláte na Jo, dřív by to nikoho nenapadlo něco dezinfikovat třeba, ať už tím vařením nebo nějakým lihem nebo tak. No, nebo nenapadlo. Jako napadlo, ale trošku jinak. Tak, takže diskurs hygieny v oblasti i lékařské i módní v oblasti osvícenského myšlení se rozvíjí bouřlivě od sklenku 18. století, tak toho si se všímá jednak. A dále si všímá třeba i jakési té estetiky ošklivosti, kterou, která by se dala z, spojit s myšlením básníka a výtvarného kritika a podobně Charlesa Bodlera, což byl teda známý ten autor básnické sbírky Květy zlá, ale taky psal kritiky na dobový pařížský salóny a spol a prosazoval takzvanou estetiku ošklivosti, všednosti, banálnosti, ne kvůli tomu, že by chtěl nutně nějak znechucovat obecenstvo, nebo čtenářstvo, ale protože tvrdil, že do umění patří více to, co reflektuje něco pohnutého a, a krajního a právě něco, co překračuje třeba nějaký tabu a tak, a nejenom nějaká idealizace, stylizace, uh, utěšování toho diváka, a čtenáře. Jo, tak vlastně ta, ten, ten přístup těchhle těch později teda dekadentů nebo naturalistů, se postupně prosazoval, že v umění, jak ve výtvarném, tak v literatuře a v poezii, tak se má objevovat právě i to krajní, mezní, to, co překračuje normy, překračuje tabu. A není to jenom kvůli tomu šokování, ale je to i kvůli prostě reflexi toho, já to nechci, no, velice zjednodušeně toho, jaká ta realita opravdu je, ale nechci tím říct, že to byl nějaký realismus. i když bychom to našli i u Balzaka nebo u Flaubera. Jo, ale tohle je celkem srozumitelný trošku, květy zla od Bodlera, romány od Zoli, trošku romány od Flaubera, Balzaka, Uh, malby od Mensla, od v podstatě i od Kurbeta. To je už jako o tom překračování toho diskurzu krásy, o tom diskurzu toho útěšlivého, milého, idylického, stylizovaného. Jo, tak tohle to se taky u, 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 u objevuje. Tak, no, například jako často maloval mrtvoli. Nicméně zase ne úplně kvůli tomu, aby ty obrazy prodával a a to by asi nemělo takový úspěch, ale jako studie k nějakým obrazům, zase jako bitev a spol. Ale v tom taky nebyl sám. Třeba už ten francouzský eh, romantický malý Jerry Kol, Sault, chodil skicovat do piteven. Jo, když tam byly i ty naporcované těla, tak on si tam chodil skicovat to třeba ten barevný nádech toho mrtvého těla, když chtěl malovat to stroskotání lodi, ten takzvaný vor medúzy, kde byly ty stroskotanci, kteří se vzájemně údajně potom požírali, protože nebylo co jíst. Tak to, to, tohle taky nebylo, nebylo tak úplně u výjimečný. Tak si tady připomeneme toho Žérikola, kterého jsme, myslím, teda taky už ukazovali. Gerica ult medúza takzvaný vor medúzy, se tomu obrazu říká, protože ten, ta, ta, stroskotaná loď se zřejmě jmenovala Medúza, nebo aspoň měla tohleto přízvisko. Takže ten definitivní obraz od Jerry Cola vypadá takhle. Ten až možná není tak znepokojící, protože tady jenom někdo tak jako melancholicky medituje nad tou mrtvolou a tady vzadu někdo mává už jako na tu blížící se naději v podobě té malilička, té lodi na horizontu tak ten definitivní obraz, který je obrovský, že je nějaký třeba třikrát nebo čtyřikrát tři metry nebo něco takového, tak není až tak zneklidňující a má i takovou třeba ještě poměrně klasickou kompozici, trošku to dělá takovou tu pyramidální trojuhelníkovou kompozici, když už je to teda ten romantik. Nicméně k tomu vznikaly ty studie právě v těch pitevnách. Takže tady dáme fragment, třeba fragment těla. Jo, a tohle tomu předcházelo že on chtěl jako trefit tu mrtvolu, tu její barevnost, tu její vláčnost a tak, a pou, pouštili ho do piteven. To ovšem taky nebylo až tak výjimečný, protože samozřejmě výtvarníci, když se učili, když se učili anatomii, tak chodili na, na, na dívat jako na pitvu, z, znali různé preparáty, věděli, jak vypadá kostra, znali to nejenom z anatomických atlasů, ale přímo, Přímo z toho pozor, i dneska, myslím, akademici, když se učí anatomii, tak chodí i na náhled na pitvu, nemusí asi jako povinně, tehdy to asi taky nebylo povinné, ale tehdy by těžko mohli vidět to, to, to tělo eh, fragmentalizovaný někde jinde. Takže to je takováhle záležitost. Tak další problém tedy představuje dobově aktuální téma fragmentu rozpadu či destrukce. To asi trošku souvisí i s tou politicko-historickou situací kolem roku 1800. To je, jak jsme doby, říkali, už několikrát doba přelomová, krizová, kdy se jakoby rozlamují ty dvě epochy, ten novověk se odlamuje od té modernity, doba revoluce, doba válek, doba i rozlamování v oblasti myšlení, filozofie, vědy, počátky moderní techniky, počátky moderního urbanismu měst proměny v tom jako skladbě obyvatelstva, že více lidí se začíná stěhovat do měst. Je to opravdu doba toho přelomu, což se nějak, nechci říct, odráží, ale probíhá to i v té umělecké obrazové sféře. A to téma fragmentu, ať už to bylo třeba to téma právě toho stroskotávání lodí, což na těch dobových salonech byste na každém dobovém velkém salonu, což byly ty obří přehlídky současného umění, ať už to byl pařížský salon, vídeňský salon, londýnský, dokonce i pražský salon existoval už taky od té doby kolem roku 1800. A každý rok se tam vystavovaly tisíce a tisíce obrazů. Obrovská produkce. A našli byste tam spoustu stroskotání spoustu motivů z rozkotání, protože právě vlastně to dobový odbecenstvo tomu rozumělo, bralo to, e, bralo to jako takovou metaforu té dobové situace. Nešlo jenom o to, že chtěli koukat na to, jak je loď na moře a jestli tam někdo plave nebo neplave, ale byla to metafora dobový společenský situace. Tak a třeba ten... No, to nebudeme víc rozebírat. Ale ten fragment nemusel být jenom ty stroskotávání, třeba některý romantici by jenom namalovali jako strom spadlý v bouři. Ale ten obraz nebyl jenom obrazem stromu spadlým v bouři, ale třeba jako lidstva padajícího, rozlamující se zase doby. To byly jako nějaký metaforický, symbolický obrazy. A hodně tam právě bylo motivu toho fragmentu, rozlamování, krize, výbuchy sopek se malovaly, jeho takovýhle záležitosti. A ještě navíc ta, ta doba 19. století více důvěřovala takovým věcem, jako byla stopa, část, detail, protože ten klasický celek. Jako, jak by ho udělal Rafael nebo někdo takový, tak byl braný jako příliš vykonstruovaný, že je příliš jako vyumělkovaný, vymyšlený, že je to příliš vymyšlenost toho autora. Ještě to jakýsi ten detail, stopa, fragment, to bylo braný jako autentičtější, vlastně přesvědčivější důkaz čehosi. A je to nejenom v oblasti umění, ale třeba v oblasti právě vědy, kriminologie a tyhle ty záležitosti. Takže ten fragment je pro tu ranou modernitu velmi podstatným, žánrem a zase o něm hezky píše třeba již ta zřejmě zmiňovaná Linda Nochlin. Linda Nochlin, Linda, Linda, Nochlin v té své knize Body in Pieces, čili, čili eh, fragment jako metafora modernity. Linda Nochlin, tělo v kouscích, ale nejde jenom o tělo, jde i jako o rozbitý pomníky, e, o rozbitou, o takovýto rozlamování té doby, čili fragment, jakožto metafora modernity, jakožto jedna z možných metafor modernity, stejně jako pohyb, dynamika, to je to, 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 to jakýsi progresivní myšlení nebo ty progresivní vidiny, že jako budoucnost nám něco vytvoří a tak. Tak to jsou taky metafory modernity, ale právě i taká ta důvěra v tu stopu, fragment, důkaz, ne jako v ten vyumělkovaný celek, ale v ten fragment, který výjima toho, že teda může být tím důkazem a stopou, tak je vlastně otevřený, tak jako do nekonečna. Pro ty fragmenty můžeme furt dodělávat, dotvářet, dotvářet, dotvářet. To, co je celé, takový to rafelovský, klasický, tam už nic nedotvoříme, to už je hotový. Když toto, co je fragmentární, zlomkovitý, tak to se dá dotvářet, tak je to jakoby otevřenější mnohem než ten klasický celek. To ty romantice a spol chtěli taky, což sice Mencel už nebyl romantik, na nejvíc taková ta druhá vlna, ta Biedermajerovská romantika první poloviny 19. století ho ještě zastihla, ale ten fragment, jakožto metafora modernity, je u něj pod, taky velmi podstatný. Tadle ta knížka od té Lindy Dochlin je velmi stručná, protože vlastně vychází jenom z jedné přednášky. A vřele bych ji doporučil vaší pozornosti, myslím, že je velmi kvalitní. Vůbec ta autorka, ta Linda Nochlin, je velmi zajímavá autorka, která se nezabývá právě specificky jenom nějakýma dějinama umění, ale tím, tím zobrazováním v tom nejširším slova smyslu, v tom nejširším kontextu. Tak. Takže ta, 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 ten ideální klasický celek byl braný jako vyumělkovaný, umělej, jako abstraktní a tak jako nepřesvědčivý, když to ten mod, v té modernitě ten fragment, detail, stopa byly braný jako jakýsi důkazy a tak dále a tak dále. Tak. Když Mencel pozoroval a maloval svoji nohu, nebylo to pouze z nudy, ale díval se právě optikou dobového zájmu o o fragment, torzo, ruinu, část, tělesní orgán a tyhle ty věci, jak bychom to v té dobové vědě, myšlení a spol našli. Říká se, že se v tomto případě tohoto obrazu jedná o jakýsi autoportrét bez zrcadla. Tomu odpovídá i skutečnost, že umělec se zaměřoval i na reprezentaci jiných svých tělesných částí, například na ruku. Především na pravou ruku, ve který drží tady kalíšek s barvou. On, ten mence byl dobově braný jako e, takový, jak by dobově se řeklo, jako takový deviant. E, ne kvůli tomu, že by se vědělo o tom, co si, co si maluje do těch skicářů, ale protože byl levák. Takže leváci, lidé zrzaví a tak. To bylo v 19. století ještě jako braný jako ne, že by je někdo upaloval, to ne, ale jako říkali si, no jo, on je levák, mencel, no. A nebo znáte třeba spolek kryšavců tu povídku od uh, Alexandra Dimase, kde jako ještě takový ten, takový to jako trošku zvláštní vnímání třeba těch zrzavých lidí kolem roku 1890, tam je Sherlock Holmes a tak, jmenuje se to spolek Kryšavců ale nebudu vyprávět o čem to je, ale když tak se na to podívejte. Takže on byl ještě navíc ten na levák, proto drží ten kalíšek s barvou v pravý ruce, že jo? protože jinak by měl v pravý ruce štětec, ale on měl ten štětec v levý. Tak, což samozřejmě, jako chápete, že to byl dobovej, dobový kliše, který nějakým způsobem se vyvinulo, to, tohleto kliše a dneska to kliše už vypadá pouze jako nebo to, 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 tyhle ty dobové kliše vypadají poměrně dost kuriózně. Takže Mencel zobrazoval třeba i právě ty, ty, ty své ruce a ještě navíc tu pravou ruku. Svou ruku občas Mencel pozoroval a maloval, jak klidně spočívá na kusu nábytku, nebo třeba tady v tom případě, jak přijímá kalíšek se stékající skvrnou barvy. A i ta skvrna má svojí. Metaforiku, symboliku, protože skvrna je jakýsi takzvaně autopoetický obraz. Autopoezi je nějaká tvorba, která vzniká sama od sebe. Neovládá to tolik ten lidský autor, nekontroluje to svoji vůli, ale vzniká to trochu samo od sebe. Právě skvrny, právě zase i ty stopy, otisky, takovéhle věci vznikají trošku samo od sebe. SEBE, samotvorba, auto poezie, Ono už se o tom nějak mluvilo trošku v tom starověku, nevím přesně v jaký souvislosti, ale to autopoezista, ta sebetvorba, ta skvrna je nějaký si náhodný, trošku jako chaotický, jakýsi beztvarý útvar. A z té beztvarosti, k té beztvarosti tradičně se mohlo vztahovat několik, eh, několik myšlenkových operací. Jednak se Samozřejmě tradičně objevoval strach z bestarosti, z toho rozkladu toho klasického, vyváženého, harmonického, uzavřeného, ob oblísovaného, jasně vymezeného tvaru a tomu se říkalo monstrozita. Když něco nemělo ten klasický tvar, tak to bylo takový to chaotický, monstrozní, taková ta srostlina věcí, k se, který k sobě nepatří, ně, něco jako je disproporční. Jo, tak to monstrum bylo braný, že jako základním jeho charakteristikem, char, základního charakteristikou je, že nemá ten klasický, vyvážený, harmonický, uzavřený celiství, ideální bla, bla, bla tvár. Takže jakoby v určitém smyslu bez tvaré. Takže i ta skvrna je jakási monstrum. Takovýto to e, římani by napsali za na ty své hranice, na tu mapu Hyksunt Leones. Teda tam jsou lvy, ale tam oni tím mysleli, tam je to nebezpečí, tam je ten chaos, tam je to barbarství, tam jsou ty monstra, tam vás to kousne, když tam půjdete za ty limés. Uvnitř toho limés je ten řád, kultura, organizovanost, takový ten právě klasický, vyvážený, přehledný tvar. A za tím limés máme ty barbary. Barbarikum. A ještě navíc ty lvy. A ještě navíc ty monstra. Podívejte, radši ty limés ještě posuneme trošičku aby jako jsme si tu kulturu, no to, to, to taky znáte, že jo. A ty skvrny, jako kdyby byly z tohoto jiného světa, my to uvnitř toho svého organizovaného přehledného světa nechceme mít ty skvrny, tu chaotičnost, my tam chceme mít ten organizovaný kosmos, prostředně nejlépe geometricky ještě navíc, jo? jak to ty římani dělali, takhle hlavní cesta, takhle druhá, pak tam uděláme do čtverců ty, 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 že jo, ty čtvrtě, nebo v tom římském táboře, hezky to uděláme do toho čtvrtce a hned se lépe žije. Prej. No, Není, nemá to tu povahu té skvrny. To je jedna věc. Ale za druhý, skvrna byla braná jako jednak něco, co trošku souvisí s tou jako tvorbou přírody, která příroda taky tvoří obrazy, tvoří stíny, tvoří odrazy na hladině, tvoří jakýsi ty otisky. To nedělá lidský konstruktér, to nedělá lidská vůle. To se tak děje samo od sebe, to je ta natura naturans, příroda tvořící. To není jenom ta natura natura, ta příroda stvořená jednou pro hotová, jasná, srozumitelná, ale ta příroda procesuální, ta příroda, která něco dělá. K tomu ty skleny taky patřejí. A k tomu by se zase vztahovala i určitý podíl důvěry. Třeba Platon říkal, že o fyzej ty přírodní obrazy, přirození jsou důvěryhodný, ty stopy, stíny, na rozdíl od těch lidských konstrukcí, od těch technej ikonés, těch umělých obrazů, ty můžou být chybný, klamavý. Takže je to takový, není to jednoznačný, že je to ambivalentní ten vztah k tomu skvrnovitému, beztvarému. A ještě navíc, je ta ambivalence v tom, že skvrna mohla být zdrojem imaginace, zdrojem inspirace. To říkal třeba Leonardo da Vinci, že jo? Říkal, malíři se mají koukat na opadané omítky na zdi, na plující oblaka, na to, co je to autopoetické, na to, co vzniká samo od sebe. A tam se snažit vykoukat tu novou kompozici. Nejenom to všecko snažit vymyslet v té svý hlavě. To ta hlava jako ne, ne, není toho schopná tolik. Ale mají se to snažit najít v tom, co samovolně se, sta, v té sebetvorbě jakýsi přírodní, v té náhodnosti a tomu postupně dávat nějaký řád toho obrazu. Jo, ale ne, ne to všechno vymýšlet v tom, v tom svým nějakým konceptu. Takže ta skvrna vlastně vypovídá u toho Mencela i o tomhle, že, že se tam rodí ta imaginace, že se tam rodí ta obrazivost, že se tam rodí fantazie, že to má velký potenciál pro uh, tvorbu tak, tak i o tom je skvrna v rámci těch svých ambivalencí. Tak co tady máme dále? Takže autopoetická skvrna. Tu v leonardovském duchu Mencel nabízí jakožto jakousi pobídku pro fantazii. Tak, co tady je? Pozorování vlastního těla bez využití zrcadla. To znamená pozorování těch fragmentů, okrajů a tak vlastního těla. Obnáší ještě jeden podstatný aspekt. Pozorovateli se do jeho zorného či vizuálního pole dostává něco, co mnohdy ani vnímat nechce. Vzpomeňme si na fotografie, na něž se nám připletl vlastní prst a údajně nám pokazil snímek. To se občas děje, že no, nevím, jak teď tolik, že si omylem před ten objektiv dáte prsta, máte tam někde tu šmouhu. Dřív se to hodně dělo s analogovými fotákama, který měli ten objektiv větší, že jo, s těma digitálníma to už tolik není, ale asi jste si někdy omylem takzvaně pokazili snímek tím, že se tam dostalo jakási stopa nebo jakýsi stín nebo něco jako z vašeho těla. Jako kdyby to do toho snímku nepatřilo, taková ta informace o tom, že jste autoři vy, jako kdyby to ten snímek subjektivizovalo a vy chcete ten snímek mít takový, jako, že to opravdu jako je to, ta reflexe toho vnějšího světa v té době toho vytváření snímku a teď tam najednou máte ten svůj prst. A to dělá jako takové jako zvláštní jako stoputí subjektivity a jako kdyby to relativizovalo přesvědčivost toho snímku. Což je velice zajímavý aspekt, který se dá dobře využívat a hlavně to jako dobře vypovídá o tom, že opravdu ten, i, ten, i, ten, technický obraz tu povahu velice relativní má. Takže jsem mi chtěl doporučit, aby na každém snímku od této chvíle již byl prst. Ale jsme na to nezapomněli tam, tam dát prst při snímkování, protože opravdu je to hodně subjektivní záležitost i technický obraz. Vzpomeňme si teda na tyto fotografie a proč nám prst údajně pokazil snímek. Při využití nepříliš kvalitního aparátu může vypadat jako šmouha. V tom případě znejasňuje interpretaci obrázku. Zkoumáme, co to tam vlastně je a neužijeme si tolik daný pěkný výjev. Také to narušuje určitá očekávání standardní opakující se obrazové pointy, která vlastně napomáhá udržovat určitou srozumitelnost a přijatelnost těch obrázků. Na kvalitním snímku sice poznáme, že jde o náš prst, nebo o prst, prostě to je jedno, a přesto nejsme spokojeni. Prstu totiž zastupuje subjekt autora, který by mohl případně objektivní podívanou nějak sfalšovat, mohl by nějak klamat, když přiznáme tu subjektivitu. Důvěra v obraz se pak nějak rozpadá. Spíše si stále i dnes přejeme obrazové, jaké to renesanční otevřené okno do světa, jak říkal Leon Batista Alberti polovině 15. století, že ten novověký, renesanční, perspektivní a tak obraz je vlastně něco jako otevřený okno, stejně tak přesvědčivý a stejně tak má fungovat. A tohle si vlastně přejeme takovýto takový to stále to otevřený okno do světa, i když víme, že s každým snímkem se dá strašně, nebo s každým obrazem i technickým se dá strašně jednoduše um, manipulovat a dá se um, skoro ani dneska, protože neexistují digitální snímky, které by nějakým způsobem manipulovaným automaticky tím přístrojem nějak jako retušovaný automaticky nebyly. Jako, jo, tak. No, a přesto máme takovou zvláštní přání o, po nějaký obrazový přesvědčivosti, jakýsi objektivitě, jakýsi důvěryhodnosti. Problematika... Ob... No dobrá. Takže to je taky velice zajímavý v souvislosti s tím, s touto s tím letím menslovým kryptoautoportrétem nebo kvaziautoportrétem, že se tu přiznává ta subjektivita autora, ten velký podíl autora na tom samotném vzniku v obrázku, na tom, že to, co vidíme na jakémkoliv typu obrázku, nemáme brát jako důkaz přesvědčivý o nějakým tom vnějším světě, ale že tam je nejméně spůlky, přítomnost toho nějaký subjektivní No, no ne konstrukce, nějakého podílu, stopisu toho subjektu, podílu, sto, a to je stejně tak v technickém obraze, jako v malovaném obraze, jako, tak. No, no. Tak, takže to bylo toto. A teď si tak na přeskáčku letem světem probereme ty, nebo ukážeme nějaký ty menslový obrázky, jo, jen tak pro je zajímavost. Tak tady třeba hezky namaloval, když přišel ráno do kavárny, tam by taky ráno šel, že jo. Jak ještě tady někdo meje okno? Tady už někdo přichází, někdo hulí, že jo, doutníček a tady číšník nebo nějaký, no, někdo meje okno a takhle je obrácen tím zadkem k tomu, k tomu menslovi. A on taky rád vlastně maloval, abych tak řekl, pozadí výjevů, pozadí světa, pozadí společnosti a někdy pozadí doslovně. A měl k tomu právě příležitost, že často si skicoval třeba lidi, kteří vyhlížejí z okna a na ně se, se koukají, jakože dole něco je, tak on si rychle namaloval ty vystrčené zadky. Ale někdy to nemusí být doslovně tělesné zadky, ale jakýsi zadní partie věcí, jevů, společnosti tohle není od Mensla, tohle je od Korenta, jiného velmi mýho oblíbeného malíře ze sklonku 19. století, takhle ten výjev z kadeřnictví, kdy se zase zabývá nějakýma těma, těma všedníma věcma, úpravou a uh, nějakou něčím jakoby s tím tělem. Ten Levis Korint, to nemusíme rozvíjet, ten, ten mě hlavně baví potom, když měl takovou událost zdravotní, že měl mrtvici a ochrnul na pravou polovinu těla, přičemž on byl pravák na rozdíl od Mensla A nemohl teda malovat pravou, ale naučil se malovat trochu levou, ale maloval furt na šikmo, protože furt mu to šlo šikmo a takovýma rychlejma dynamickýma tahama a to je úplně úžasný. Jo, ty jeho malby z té doby, kdy už byl po té mrtvici a musel vynuceně malovat tou méně šikovnou rukou, jsou naprosto skvělý. To má neuvěřitelnou energii, dynamiku, pastóznost, je to neuvěřitelně moderní, to není tohle, tohle je ještě před mrtvicí. takže ten jakoby z toho z události teda opravdu získal pro svůj výraz úžasné věci. Podobná věc se stala i Antonínu Slavíčkovi, tomu slavnému českému krajináři, který taky měl mrtvici někdy, když mu bylo těch 40, taky to byl pravák, ochrnul na pravou ruku, chvilku zkoušel malovat levou, ale ten, jak neměl tenhle ten dynamický, temperamentní, korintovský přístup, tak se teda zastřelil. Protože už... No, ale Korint opravdu udělal jako z toho, z toho jakýsi nedostatku, vytěžil neuvěřitelné věci, protože do té doby to nebylo tak šťavnatý, ta malba. Jiný jako reflexe té intimity, hygieny a takovýchhle věcí najdeme hodně u Edgara Degase, je taky jeden v podstatě z těch jakoby impresionistů, i když on k těm impresionistům měl blízko spíš jako, jako přátelsky, než svým způsobem malby. Tak potom třeba, to je zase jiný žánr, ale takovýhle věci, že i ve fotografii najdeme věci, které se zabývají takovými jako těma fragmentama těla nebo fra, takovými jako fetišovými má detaila má tohle košile císaře Maximiliána Mexického, který byl popraven kolem roku 1860 a po té popravě vyfotili tu košili s těma průstřelama a s tou krví a pro ty jeho příznivce se to stalo v podstatě jakou relikví, ta fotka, ne, respektive ty, ty reprodukce té fotky. A zase pro ty příznivce té mexické revoluce se to stalo důkazem toho, že toho císaře opravdu odpravili. Tak, takže to je taky taková zajímavost, pak ty hřebeny s těma vlasama. Já tady mám teda věci pro kontext, to není všecko, že ho ale od různých, od různých autorů pro kontext. Tady má třeba menceliš, studoval lidi různě právě při práci a při takových věcech pro, svý, pro, ty svý, pro ty svý malby. Tak, tady máme třeba koně, který padl vysílením, předpokládám, proto je takhle namalovaný, protože ty drožkáře a tak taky neměli to tolik peněz, aby toho koně mohli nějak šetřit a dobře krmit, takže občas už ten kůň vysíleně padl při tom tažení toho, no, té drožky. Tady máme scény nebo výjevy z, z ateliéru u Menzla, kde tam měl i ty vodlitky těl, že jo, nebo částí těla, sádrojí odlitky, ať už z kůží, nebo ty anatomický, tady vymodelovaný bez be, be kůže, lepku. což bylo ovšem v ateliérech poměrně běžné vybavení, protože když chtěl ten umělec tu anatomii správně trefit, tak to nedal mnohdy ani od Voka, ani podle kreslení modelu, ale jenom díky tomu, že tam měl ten fragment opravdu plasticky a mohl pozorovat světlo a stín. A byla to prostě praktická pomůcka pro umělce. Ale ve se žádný umělec nezabýval tím, že by ty, že by ty odlitky pověšený na zdi maloval. Jo, což je zajímavý na tom Mencovi, že on obrátil zrak k těm, těm, těm věcem a namaloval to. A docela ve velkém formátu. Sice to taky nebylo určené na ty výstavy, na ty salony a tak, ale věnoval se tomu hodně. Tady fragment těla od Eduarda Maneta, taky jeden z toho přátelského okruhu impresionistů. Je to taky reprodukovaný u té Lindy Noklin v, těch, v tom fragmentu jako eh, metafoře modernity. To jsou jako dámské střevíčky pod sukní v kavárně, že jo, což ten Manet taky měl tyhle ty zase úhel pohledu v té kavárně občas. Zase scéna z toho Menslova ateliéru s těma osvětlenýma Vodlitka má hlav, ať už jsou to posmrtné masky nebo tak. Vodlitky mužského a ženského um, trupu, torza, aby jako viděl tu muskulaturu a tyhle věci. Občas se to rozebírá i z nějakého jako, ikonografického hlediska, spolu to teď nemusíme zmiňovat. Tak, co tady máme dále? No, že maloval i ty historické události, nejdřív jako tím klasickým reprezentativním stylem, ale třeba po korunovaci toho císaře prvního, toho sjednoceného Německa, někdy v tom roce 1870 nebo kdy. Tak tohle je ten korunovační průvod, ale císaře bychom tu skoro nenašli. On tady je v tom kočáře, ale není někde ve prostřed nějaký veliký, a nedavům, ale on tady se takhle jako od, ocitl někde na periférii, někde vepředu na tom obraze nějaký kluk, který prodává noviny třeba, že jo, taková ta všednost se dostala do toho popředí a takový to reprezentativní, mocenský a tak se někde ocitlo jako někde vzadu a jako kdyby to nebylo tak důležitý. Ale tenhle obraz se taky, myslím, poměrně už slušně prodával, ale je to úplně jiný typ reprezentace. Tohle je zase nějaký slavnostní pohřeb, to je teda nedodělaný, bohužel nedokončený, ale vlastně nebo bohužel, on je to takhle krásný s tím nedokončením, že jo, s, s těma šedějma rozpitejma tahama, kde byla ta řídká barva hodně nasycená buď tím terpentínem nebo tím olejem nějakým a dělá to tam takovou tu mlhu, tu skvrnu a tak, ale tenhle obraz teda zůstal nedokončen. Naštěstí to jsou ty cykly s tím Friedrichem II. a podobně. Tohle je třeba zajímavé u těch reprezentativních politicko-mocenských obrazů se často vyjíma toho motivu toho vládaře, prezidenta, politika a tak dále. Objevuje motiv vlajky, práporu. V 19. století najednou se svébytným tématem vizuální kultury a v obrazu stává prápor. Jo, jako tady od, ta slavnost od Moneta třeba, nebo tady ty prápory od Levise Korinta. To do té doby vlajka, jako samozřejmě, že tématem byl erb a tyhle věci, což je něco trošku podobného. Ale prápor se stává v 19. století zajímavým témátkem. No, což taky je docela hezké, kdyby někdo chtěl psát o práporu tak má možnost. K těm reflexím intimity u Mensla patří i třeba ta reflexe těho, té tě, tě ložnice, že, jo, že, namaluje to, kde je ten, že namaluje peřinu, polštář, výhled z okénka v ložnici, takovou tu intimitu, to, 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 po, tu, pohodu. Není to úplná novinka, ono třeba krásnej, krásný, krásný eh, grafiky polštářů známe už od renesančního výtvarníka Albrechta Dürera, který na tom ovšem studoval to, jak jako stínovat vlastně, jak vytvářet, jak správně stínovat a vytvářet plasticitu. Jo, takže takový malby jako právě Peřina, Polštář. Řekne Polštář? Nebo Bet, dáme Bet. Něco. Co? Jo. Jo, tady krásný studie polštářů od Dürera, jo. Kdo by si to pomyslel, že renesanční umělec z doby kolem roku 1500 bude vytvářet takovéhle krásné kresby a podle toho grafiky polštářů? Proč no, Proč tam není něco jako u Rafaela, tady najednou polštář? No, takže to, to je super. Takže polštář, peřina, soukromí, tady to je taky krásný obraz od, ale od mensla. takový ten soukromý stišený prostor, tady namaloval svoji sestru, že o večer drží svíčku, tady je jejich maminka, jak něco je u stolu, takový to stišení, soukromí, takový ty stíny jemný, tak peřiny nakreslený menslem, člověk na záchodě, tohle je zase Edgardega, tohle je od Eduarda Maneta, to bylo, bylo na delší povídání, ten člověk při sjestě po obídku od mensla, Peřiny na, od Henryho Žervé podle jako jedné básně, která se jmenuje Rola. Je to něco trošku jak na návod od, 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 od Zoli, takový trošku dekadentní téma. Peřiny a polštáře s odpočívajícími m, prostitutkami od Tuluze Lotréka. Co jsem to sem, proč jsem to sem, no to je jedno. Tak, no a už to nějak tak zakončíme. Ono, ten menso je velice zajímavý, ale ty mrtvoli, no, mrtvoli, no, prostě mrtvoli. <laughs> Tady třeba frontispis k tomu, k tomu, k té básnické sbírce Květy zla, ten frontispis navrhoval Felicien Robs, Takový jako hlavní belgický dekadentní výtvarník a tady jsou že jo, taky ty rozežraný těla a tyhle ty věci. Ale je to trošku taky klasičtější. tady se na tom e, drakovi takovým démonickým znáší ten Medailon s tou tváří bodléra. Tak to je trošku, když se to mrtvola předělá do té alegoričnosti. A nebo Eduard Manet, sebevražda, že jo, tady člověk s koltem, jak se právě odstřelil, takovýhle různý témata nebo popravený, eh, popravený komunardi po pařížské komuně v roce 1871 na, fotce, na fotkách od Dizderyho. To je taky dost ostrá záležitost. Nejenom, že jich bylo popraveno hodně u toho Hřibitova. Hm, no, prostě jich bylo popraveno hodně, ale zároveň je pak okradli, že jo, ty šaty, dali je do těch těsných levných rakví, protože drahá rakev by byla víc dřeva, že jo, tak je jim dali, někdy jsou tam úplně strašně zmáčknutí. Pak to o tom voyeurismu. Tady Emil Zola na karikatuře, jak pozoruje právě každý detail, když píše nanu, tak má lupu k pozorování, tady má fotografický aparát. Emil Zola si opravdu při přípravách svých románů fotografoval i, aby jako mohl psát i podle těch fotek, aby mohl psát strašně přesně o tom prostředí, který zkoumal. Tohle je výborný, jak v dobojvej vlak byl taky jako oblastí senzací a spektáklu. Tady často lidi ve vlaku měli ty dalekohledy, tady měli průvodce a mapy, a vyprávěli si podívejte tamhle, jako tamhle materho, Materhor a tamhle tohle, a, jo, a koukali oken, ty dalekohledy tam jen lítali Takže i ten vlak byl vlastně tou součástí toho dobového, tí dobový vizuálního spektáklu, fascinace. Tady má dalekohled, tady má dalekohled, tady průvodčí teda to asi zrovna není za jízdy, že je za vokínkem, jinak by asi upadl pod trať. No tehdy se do každého kupé vlastně vstupovalo samostatnými dvířky, myslím, že nebyl vlak jako s jenom s jednýma dveřma nebo na stranách, ale že každý kupé mělo svý dvířka, tak on chodil tak kont kontrolovat. Takže tohle k tomu patří pohledy z okna, takový ty voajerizmy na karikatuře od Domiera, jak nějaký pán takhle sleduje ty to to, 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 to spodní oblečení v té výloze, ty korzety, že jo, s takovým tím žabákovitým úsměvem, který dámy, dom je většinou v těch karikaturách má. Tady zase od Luise Uart, nebo jak karikaturista, jak někdo zase kouká s klíčovou dírku, ten voajerský pohled, takže to voajerství je taky tam téma. Tady třeba Mencel namaloval, nakresl si právě i dalekohledy. Protože no když je na výlet, tak zásadně jenom s dalekohledem, to by dobový člověk jinak si vůbec neužil ten výlet, to koukání z vlaku a z rozhledem a tak. Takže Mencel nakreslil i dalekohledy. Hezky, tady mají hezký pouzdra dalekohledy. No. no. to pozadí výjevu, to máme jako jakýsi zákulisí, že třeba Kurbe namaloval, když byl zavřený ve vězení zapodíl na pařížský komuně, tak namaloval ten vězeňský dvorek, za těma mřížema, takový to pozadí právě. Tady mencel ty diváky, takhle když si něco prohlížej, nějaký obraz na salonu, tak si je načetnu zezadu. Tady pozadí e, zase toho, když byl Jacques Louis David zavřený ve vězení, po tom, co Napoleon skončil, tak zase vězeňský dvorek. To bylo nějaký oblíbený u těch výtvarníků vždycky, když se podíleli na nějakým politickým trošku událoste, události, která tak nějak zkrachovala, jako ten Jean-Louis David, Jacques-Louis David, že byl tím jedním z důležitých malířů Napoleona a potom teda byl chvilku v tom vězení. Kurbe zase na té pařížské koruně, pak byl, komuně, pak byl chvíli ve vězení, pak splácel různě nějaký dluhy, za nějaký stržení pomníku. Tady třeba od Karla Blechena jenom takový ten pohled z okna, ne jako do ulice, ale na ty zadní střechy, na ty zadní dvorky. Krásně, jak je to ještě v tom dešti nebo po dešti, jak se to úžasně leskne ta střecha šindelová zřejmě. Jo, a jak je to, to nezajímavost, v tom pozadí se je to všední, to nezajímavé, to banální, to, co běžně neukazujeme, tam jsou ty dvorky, tam jsou ty vězeňské dvory, tam je něco nezajímavého, ne, ale na těch obrazech už se neukazují jenom ty výhledy do ulic, na náměstí, na slavnosti, na to, co má nějaký ten jasný, význačný význam, výrazný, ale ukazuje se to nevýznamné, všední, banální, okrajové, periferní v tom na tom pozadí. Jo? A to je, to je úžasný taky vývoj e, obrazu v tom 19. století. Tady zase třeba od Mensla pohled ze zadního okna na to, jak někde je něco rozestavěný, polorozpadlý, na takový ty polosmetišťátka na těch dvorcích, takový ty zadní trakty, zadní dvorky, ne, to zákulisí všednosti, no, to, to je úžasný to je fakt jako v 19. století jasný. Ty výjevy práce, že jo, taky v 19. století významný. studie od Mensla, známá od Brauna, já nevím teďko křesní, alegorický výjev práce, anglický malíř, tady jako jsou ty pracující, tady je žebračka, Tady je ta High Society, která si velice oblíbila práci, dokázala by se na ní dívat celé hodiny, jak říká Jerome Klapka, Jerome v tom humoristickém románu. Jo, takže je takový ty rozdíl jako mezi těma udřenejma a těma, co na to jenom tak jako koukají veselé třeba, jo. Tady za žebračkou hned jde ta slečinka se slunečníčkem, za ní jde ta služka. Jo, tak totohle tohle je vlastně takový alogerický kritický obráz o situaci fyzické práce v 19. století. Tohle jsou ty brusiči po, podlahy od Kajebota, který byl taky přátelsky zpřízněn s impresionisty a byl to i jejich zběratel, Zase namáhavá fyzická práce. Naštěstí to tře, trošku odlehčuje ta flaška vína. Jo, a Kajebot teda byl výborný malíř. Jako Řekl bych, že lepší než skoro všichni impresionisti dohromady, ale přitom nebyl braný, jako že je malíř, ale že je to jejich mecenáš. Tak říkali, jo, kaj, bo ty taky maluješ, viď, no jo. Ale hlavně si koup něco, prosím tě, jo. To, no. Tady práce štěrkaři od Gustava Kurbeta, rozbíjení štěrku na, na, na silnici, že jo, to nedělali tehdy stroje, to opravdu lidi museli tím kladívkem rozbíjet na ty kousky, aby se štěrkovaly silnice. Tenhle obraz, bohužel zni, byl za, zničen za bombardování Drážďan na konci druhé světové války, protože byl v těch sbírkách drážďanských vlak od Mensla, to taky k tomu, že ho patří ty vlaky, továrna, slévárna železa od Mensla, tak, takže i tyhle ty věci, souvisí to zase s tím fízis, s tím tělem, že jo, a tyhle ty věci, motivy skvrny, krásný u Mensla, takhle když namaloval třeba kostelní interiér, a tam, kde je oltář, tak tam je vlastně taková splývavá skvrna, takový zvláštní, stín světel, takové, stínu a takových jako velmi jemných barevných kvalit. To taky považuji za jeden z jeho nejúžasnějších obrazů, jako malířsky nejúžasnějších. Nejde o nějaký téma tady vůbec. Tady jde o tu malířskost, o to, jak je to úžasný, úžasná malba, naprosto úžasná malba. Tak, a to, když máte skvrnu na malbě, tak je to zaručené. <laughs> no, tady třeba namaloval interiér pokoje a tady namaloval i skvrnu na zdi, což je nejenom ten odraz toho světla, se, který jde tady za tím francouzským oknem, ale tady třeba možná vysel i obraz kdysi, který byl daný pryč, tak je tam jakási stopa. A tady ten motiv ty jakýsi stopy, skvrny na zdi, jako kdyby Toto, čeho si dřív nikdo nevšiml, protože by to člověku přišlo naprosto nedůležitý, proč by někdo měl malovat skvrnu na zdi. Jo, ale Mence si to ovšem a udělal z toho úžasný malířský téma, který, kdyby o tom tehdy někdo věděl, tak by to určitě malířství posunulo dál. Ovšem to téma Skvrny není zase úplně nový. Třeba Skvrny využíval taky William Turner, Turner ten anglický krajinář, nebo jiný krajinář Alexander Kouzens, který říkal, že máme koukat třeba na ty Skvrny už v 18. století a tam čerpat tu, zase tu inspiraci a tak dále, a tak dále. No, velice zajímavý a podnětný, ale asi to nebudeme, už, už máme skoro no, téma věci, věcnosti, zase jako určitý všednosti. Třeba takhle krásně namaloval Kožich, Menzel, nebo Chardin v 18. století, velice zjednodušil malbu zátiší opravdu na tu, na tu, věcnost. Takovou jako fenomenologové by z toho měli radost. 200 let po Chardinovi teda určitě. No, takže to téma věcnosti. Někdy i takový jako karikovaný, že jako vlastně na místo těch lidských aktérů na karikaturách jsou ty věci, které používají. Hřebeny, kartáče, šperky, cylindry, jo, a ty jako kdyby zastoupili, jako kdyby to bylo všecko, co ty lidi znamenají. Tak u no, toho karikaturisty Grenvie vlastně se tím se jako vytrácí ten lidský aktér, protože ten už vlastně na něm nic zajímavého není a jediný zajímavý je, co má na sobě a jak je účesanej, nebo tak, jo. Ten také takhle reflektuje to zase jiný typ věcnosti, ne tak jako pozitivním smyslu, ale vlastně negativním. Tato téma věci může mít samozřejmě různý významy. No ale to, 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 pro, to pro, prosazení všednosti, jakýsi banality, jakožto tématu moderního výtvarného umění, u Mencla a dalších je naprosto úžasná věc, která malířství velmi výrazně a kvalitně posunula, protože najednou ty malíři se necítili nucený jako předvádět to velký show a dávat tam ty velký důležitý sdělení, ale opravdu malovat obraz. To malování obrazu je něco jiného než psaní manifestů, nebo no, malování je specifická kvalitní, sama o sobě kvalitní činnost, která nemusí se zaštiťovat tím, že přenáší důležitá sdělení. Nemusí. To důležitý je už to, jak je to malovaný, Ne co. O to tolik nejde. To, jako, může to být fajn, jako, ale, ale, jde hlavně o to, jak. No. A to u toho mensla, i v souvislosti s těma různýma okrajovostma, intimitama, pozadíma, tak se hodně prosazovalo a myslím, že je to naprosto skvělý. Ne, že by všechno od něj bylo skvělé, to zdaleka ne, ale nejmín čtyři obrazy. Jo, a od někoho, některého malíře ani jeden. A nebo třeba jsou tak jako polo zajímaví. ale u toho Menzla jsou nejméně čtyři obrazy i úplně jako úplně přelomový. No. Tak, tady zase budeme vypínat tyhle ty týmy, takže já nejdřív, co vlastně nejdřív, odzdílím obrazovku, rozloučím se, tak se mějte krásně a naschledanou a vypínám. Nastavíme nahrávání a děkuji, děkuji a odcházíme. Zasta.